Tato sbírka se koná v době postní, a to proto, že v době velikonoční se v liturgii čtou právě texty ze Skutků apoštolů. Skutky apoštolů jsou zvěstí o tom, jak se evangelium šířilo po celém světě. Proto vybízíme naše posluchače, naše čtenáře, aby se spolu s námi zapojili do hlásání Božího slova i tímto způsobem. Autor Silvano Fausti, tak jak tu knihu napsal, tak původně ji přednášel nebo se s tím textem i modlil s lidmi, kteří žijí i na okraji společnosti. Tedy jeho komentáře jsou kvalifikované, ale zároveň jim rozumí úplně každý. Někdy z legrace říkám, chcete, abyste rozuměli kázání vašeho faráře? Pořiďte mu komentáře otce Silvana Faustiho. Jakým způsobem lze přispět? Buď v našem knihkupectví, kde máme kasičku, tam je možné zanechat nějaký malý obnos, a kdo by chtěl, může poslat i peněžitý dar na číslo účtu, který je na naší webové stránce. Na peněžitý dar zaslaný na náš účet nebo osobně předaný je vždy na vyžádání možné dostat potvrzení.